Západočeská energetika zajišťuje komplexní dodávku na klíč celé řady energetických zařízení, využívaných na všech napěťových úrovních. Jedná se nejen o kompletní průmyslová zařízení, například rozvodny, trafostanice, ale i o dodávky jejich jednotlivých komponent, dále například domovní elektroinstalace, významné elektrotepelné spotřebiče od akumulačních kamen a klimatizací až po tepelná čerpadla. Projektování a výstavba elektroenergetických zařízení představuje komplexní službu od A do Z při výstavbě nového nebo rekonstrukci a opravě stávajícího zařízení. Západočeská energetika nabízí od venkovních i kabelových elektrických sítí, přípojek a průmyslových rozvodů přes transformační a spínací stanice, rozvodny, včetně jejich ochran a řídících systémů, až po zajištění elektroinstalace v domovních rozvodech. Je samozřejmostí, že pro zajištění kvalitní výstavby či rekonstrukce vašeho zařízení zpracují odborníci ze Západočeské energetiky technicko-ekonomickou studii, projektovou i prováděcí dokumentaci a zajistí potřebné stavební povolení. Realizaci výstavby elektroenergetických zařízení se vždy vyplatí svěřit odborníkům s patřičnými zkušenostmi a špičkovým technickým zázemím. To je zárukou kvality odvedené práce, solidnosti jednání a dodržení stanoveného termínu.